Takže ahoj, jmenuji se Tomáš Krejčí, jsem superkodér a připravil jsem si pro vás přednášku kódování HTML, e-mailů a newsletterů. O čem to vlastně dneska bude? Nejdřív bych představil nějaké základní pravidla o tom, jak vůbec kódovat HTML maily, potom nějaké takové ty nejlepší způsoby, co se mi nejvíc osvědčily, co nikdy nedělat, něco málo o CSS trojkách v newsletterech, na závěr nějaké tipy a triky, a už vám představím, jak vlastně newslettery testuju. Základní pravidla pro kódování HTML. Jak vlastně vůbec stavět newslettery nebo HTML maily a co vlastně tam používat za elementy. Není dobrý, nebo vůbec vyhněte se při kódování divům. Ty v životě nestylujte, prostě v newsletterech to nefunguje. Základem je tabulka. Je to vždycky, když začnu kódovat nějaký newsletter, tak je to, jak kdybych se vrátil o 10 let zpátky a prostě to nijak nejde. Tabulky jedou vždycky a dál co stylu, tak jsou nějaký paragrafy, nadpisy, seznamy, ale vždycky tabulky. Co, jak teda vlastně postavit layout newsletteru nebo nějakého HTML mailu, tak co se mi nejvíc osvědčilo, tak je udělat si nějaký wrapper nebo tabulku pro layout, do které potom vnořu další tabulky a pořád další tabulky a je vždycky se třeba dostanu až do 5 tabulek zanořených, ale je vždycky lepší použít víc zanořených tabulek, než to potom nějak zbytečně hackovat. Taková zvláštnost nebo takové doporučení, když mám newsletter na tmavém pozadí, tak se ho snažím, nebo když mám newsletter na tmavém pozadí, tak si udělám ještě nějakou obalující tabulku, na kterou dám to pozadí, protože někteří e-mailoví příjemci potom odpovídají na ten newsletter a mají třeba černý text na černém pozadí a není to vůbec potom k přečtení a divuju se, proč jim to nejde. Takže tomu se určitě vyhněte. CSS. Jak vlastně vkládat CSS-ko? Linkování externí stylů nefunguje. Nefunguje Outlook, nefunguje Gmail. Styly v hlavičce, nefunguje Gmail. Takže jediná možnost je stylovat CSS na jednotlivých elementech. Já jsem trošku oldschoolovej a pořád si to píšu ručně, ale je takový dost nástrojů, o kterých se potom bude bavit Tomáš Hejč, který vám usnadní život, že si můžete psát styly do externího souboru nebo do hlavičky a potom je proženete nějakým inline stylerem, který vám to nastyluje na jednotlivé elementy. Tak, tady na tady odkazu, já potom vystavím někde ty slajdy a budete se moct k tomu dostat. Je seznam podporovaných vlastností, je to z Campaign Monitoru a kde najdete, které vlastnosti, které e-mailoví klienti podporují. Tak, obrázky. Jak vlastně dělat obrázky? Dávajte si, když kodujete HTML maily, tak dávajte si pozor na velikost a zejména, když ty obrázky embedujete. Když máte potom newsletter větší, když je embedujete, tak vám nabývá vlastně HTMLko a když máte potom newsletter větší než doporučovaných, co jsem si včera vygooglil, tak je 102 kB, tak potom třeba Gmail to usekne v půlce a nechá vás to dostáhnout dál. Pokud optimalizujete pro Lotus, v životě jsem pro něho neoptimalizoval, ale takové nějaké doporučení, nevyhnout se PNGčkům. Normálně používám, pro český trh to asi není moc, ale kdyby náhodou byste měli nějakou poptávku, že tam má být optimalizovaný i pro Lotus Notes, tak se vyhnou PNGčkům. Další sekce, kde bych se chtěl bavit, o čem má, nebo jak nejlíp nastavovat jednotlivé elementy, a aby vám to fungovalo v co nejvíce e-mailových prohlížečích, e-mailových klientech. Tak, na tabulku, co se mi nejvíc osvědčilo, tak je nastavovat atribut width, border, cell spacing a cell padding. A z CSS se musí vyresetovat padding, margin, znovu nastavit font size, font family a barvu. Toto je hlavně skrz Outlook. A pro jistotu, pro sichr, tam ještě CSS-kově nastavím width. A je potom nějaká taková syntaxe, když to můžete koukat. Tak, na obrázky. Určitě z atributu nastavit šířku, výšku a alt. Alt nastavu jenom u obrázků, které nejsou jako infografika, jako nějaké šipky, tak tam nedávám alt, to je zbytečný. Ale pokud je to třeba nějaký banner, kde popisujete třeba máme e-shop na ledě, pro který děláme toto, děláme newslettery, tak je tam hokejka, Bauer, Nexus, něco,
tak tam napíšu alt, včetně té ceny a podobně. CSEC, co určitě nastavit, tak je vertical align, anebo display block, což vyresetuje nebo nastaví, nějakou přetypuje tu vlastnost, nevím, jak to říct přesně, že pod obrázkem potom není taková mezera. Když vám chodí takový ty newslettery, jak máte obrázek, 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 tak mezi obrázky jsou potom takový mezery. A to, tady tím se toho zbavíte. Border. Já ho tam nastavuju automaticky. Není potřeba ho tam nastavovat automaticky, ale je potřeba ho tam nastavovat, když máte obrázek v odkazu. Jakmile ho dáte do odkazu, tak se tam dá v Outlooku, jednopixlový border, dvoupixlový border, už si to ani nepamatuju, protože to tam dávám automaticky. Co nastavuju na paragrafy? Na paragrafy většinou nastavuju line height, když teďka jsem si, jak jsem zkoušel, nebo jak jsem si připravil přednášku, jak jsem to zkoušel i na tabulce. A funguje to, když znova nastavíte line height na tabulce, tak to funguje. A pokud to nenastavíte, tak máte ten text takový slitej do sebe, není to vůbec pěkný. Ale nemám to otestovaný, takže pro mě zatím nejlepší způsob, jak to dělat, tak je nastavovat to přímo na ten paragraf. Potom normalizovat margin, protože každý e-mailový klient si to nastaví ty marginy podle sebe. Nadpisy, to je úplně to obdobné, to co paragrafy, s tím, že ještě navíc nastavuju font size. Každý prohlížeč si to zase nastavuje, prohlížeč, e-mailový klient si to nastavuje podle sebe. To stejné vlastně platí pro seznamy, definiční seznamy a podobně. Tak, sekce. Co nedělat? Co nikdy nedělat? Čemu se zaručeně vždycky vyhněte? Na tabulce nedávejte margin ze spodu. Ani z vrchu. Tabulky, pokud nastavíte margin ze spodu a z vrchu, tak se vám slijou do sebe a není tam ta mezera. Vždycky je lepší si udělat tabulku do tabulky a dát na ten na to TDčko padding ze spodu. Určitě funguje. A na TDčku nikdy nedávat, pokud máte TDčka vedle sebe, horizontálně, tak nikdy nedávat rozdílný padding z vrchu s padding ze spodu, protože v Outlooku se vezme horní padding, nebo ten největší padding a nastaví se napříč vším tím. Takže je dobrý nikdy to nedělat. A vertikálně je to zase levej, pravej. Říkal jsem to dobře? Jo, vertikálně. Co dál? To stejný platí pro bordry. Zase nevím, někde jsem to viděl, někdo to nás tak nám poslal na spravení newsletter a měl tam rozdílný bordry. Tak, co určitě nikdy nastavovat? Nenastavovat výšku na TDčka, třeba 3 pixely, když potřebujete udělat nějaký separátor, nějaký rozdělovač, je, protože se ta buňka se roztáhne na velikost font sizeu nebo line heightu. Je lepší to obejít tím, že dáte třeba border na tabulku, na TDčko, který to obaluje a podobně. Tak, obecně, nikdy nefloutovat v e-mailech. Je lepší si to rozdělit na více tabulek, kde nalevo dáte obrázek, doprava text. Floaty prostě nefungují. A když už fungují, tak potom zase nefunguje margin a funguje to v pár prohlížečích, teda pro e-mailových klientech. A já budu říkat normálně prohlížeče, jo? Berte mě jako, že říkám e-mailové klienty. Tak, speciální fonty. Když náhodou máte navržený nějaký custom fonty, co nejsou standardně na Windowsech, na Macu, tak použijte buď to obrázky, anebo se to snažte tomu klientovi vymluvit. FontFace funguje akorát na WebKitu, na iOS zařízeních. Tak. Nikdy nedělejte absolutní pozice a záporný marginy. Funguje to fakt v hrstce prohlížečů, nefunguje to. Dávejte si na to bacha, když třeba klientovi slíbíte, že to vlastně bude vypadat ten newsletter, už se mi to stalo, tak potom jsem měl problému říct, že to funguje jenom v těchto prohlížečích a zrovna v tým jeho mu to nefunguje. Nepřetypovávat inlineové elementy na blokový a naopak. Třeba péčko, když nastavíte inlineový, tak stejně je blokový. To stejné, když péčko nastavíte inline, tak je je pořád blokový. Největší potíž je v odkazech, kdy dáte tomu třeba display inline blok, chcete udělat takový tlačítko pěkný s kulatýma rožkama, s nějakým backgroundem na pozadí, tak když to tam nastavíte, tak stejně v Outlooku máte jenom takovou tenkou, nebo to pozadí je jenom za tím textem, takže nejde to. Tak, nezapisovat písmo zkráceným zápisem font, nefunguje to. Je to vždycky lepší rozepsat na
font weight, font family, font size. To stejné platí pro zkrácení zápisy barvy. A už vůbec nikdy nepoužijete v newsletterech JavaScript, Flash a video. CSS3, kdy a jak použít? Toto funguje jenom na iOS zařízeních, a nebo třeba Border Radius, v poslední době jsem začal dělat na některých projektech jsem to udělal, ale upozornil jsem klienta, že to bude fungovat jenom někde. Nebyl s tím problém, a razím tam metodu Graceful Degradation, kde prostě někomu to jede a tam, kde to nejede, tak se to neřeší, ale vždycky je dobrý na to klienta upozornit dopředu, že to tam prostě nebude fungovat podobně. Tak, co používám vlastně, tak je Border Radius, Box Shadow, Text Shadow. Text Shadow bacha zase nefunguje v Outlooku. A Font Face, říkal jsem, že nepoužijete fonty, ale pokud máte speciální fonty, ale pokud ladíte třeba ten newsletter jenom pro ty iOS zařízení, tak vám to bude fungovat. Apple Mail a no, Apple Mail i v telefonu, tak to funguje. Bacha na to, musí být ty CSK prefixovaný. Tak, tipy a triky. Jak na hover na odkazech. Říkal jsem, že nemáte dávat styly do hlavičky, toto je jedna z mála výhod, teda jedna z mála výjimek, včetně responsivního designu. Řeším to takhle, jediný, kde to nefunguje, tak je Gmail. A prostě Gmailisti nemají hover na odkazu, ale jinak to funguje vlastně všude. Dál, embed. Proč vlastně používat embed na obrázcích? Uživateli se zobrazí takový ten link, pokud chcete vidět všechny obrázky, tak si to stáhněte, blablabla a tak. Takže je dobrý si tam dát Base 64, používám to na logo a na takový ty obrázky, které chci, aby uživatel viděl hnedka. Tady mám nějaký link na jeden z mnoha konvertorů a plus PNG Head, což je nevím, jak to říct, plugin do Photoshopu od kluku z CSS Headu a ten umí rovnou to vyexportovat, ten obrázek, který si označíte tu vrstvu do Base 64. Zvětšený font size na iPhonech. Máte, když nastavíte font size na iPhonech na menší než 13 pixelů, tak ono se vám to stejně dá na 13 pixelů automaticky. Proto je dobrý, nebo proto musíte na body nastavit WebKit, text size, adjust, none. Dlouhodobý problém byl v Outlooku na, s backgroundovými obrázkama. Do té doby jsem narazil na tady ten nástroj od Campaign Monitoru. Je to normálně generátor, vložíte si tam vlastní obrázek, dáte tomu, jestli to chcete na TDčko, toto je zrovna příklad TDčka, dá se to dát tady na body. Má to nějaké omezení, ale dá se s tím docela slušně pracovat. Zase, když než klientovi odsouhlasíte, že tu grafiku nakódujete, je dobrý si to vyzkoušet, jestli vám to bude fungovat tak, jak je to v té grafice a pak mu to teprve odsouhlasit, že to jde. Nedělejte tlačítka pomocí CSS, je to přesně to, co jsem říkal, nepředtypovávejte inlineový na blokový nebo inline blokový prvky, ale teďka, když jsem včera jsem si připravoval tu přednášku, tak jsem našel od Campaign Monitoru opět nějaký generátor na buttony. Nemám to zkoušený, můžete vyzkoušet, ale za mě zatím to nedělat. Já klasicky, jak řeším ty tlačítka, tak je odkaz s obrázkem. Tak, testování. Jak testuji? Já jsem fakt oldschoolový na ty e-maily a já si to dám do nějakého rozesílače, kde to pošlu na všechny e-maily a dělám to ručně. Projdu si ve všech tady těchto e-mailových klientech. Testuju na webmailech Gmail seznam, e-mailových klientech Outlook 2013, který má stejný zobrazení jako Outlook Express a Outlook Mail. A Outlook 2010, ten má zase stejné zobrazení jako 13.07, pak v Thunderbirdu a v Apple Mailu. Pak responsivní maily testuju na iPhoneu, nikde jinde, pokud vím, tak to zatím nejede. A pokud nikdy jsem to nepoužil, ale vím, že existuje tady ten nástroj Litmus, který je automatický. Já to mám radši ruční, že si to projdu, že to vidím pěkně, jak se mi to zobrazuje. Tak. Tady mám pro vás pár užitečných odkazů.
Jeden je z MailChimpu, jeden je z Campaign Monitoru a jeden je z Litmusu. Tomáš Hejč se potom k tomu vrátí trošku blíž a trošku více o tom povykládá. Jsou to vlastně tam dávají nějaký tipy, čemu se vyhnout, jak to vůbec kódovat, jsou tam nějaký e-mailové šablony a podobně. Je tam mají mezi něma takový ten seznam těch vlastností, které kde můžete použít. Tak já vám moc krát děkuji za pozornost a potom dotazy případné v diskuzi.